Dobrý den, pokud mě neznáte, moje jméno je Ondřej Surý a dělám pro CZNIC. A obsahem této přednášky je si ukázat nějaké novinky v DNS, protože jak trošku naznačuje ten podtitulek téhle prezentace, tak DNS je často vnímáno jako věc, která se pohybuje takovým tím jako tempem těch ledovců. Není to úplně tak. A v poslední době se objevilo několik jako novinek, o kterých si myslím, že byste měli vědět, a proto o nich tady dneska budu mluvit. Tak první věc je, že si uděláme trošku reklamu. Dneska v 10 jsem otagoval verzi 1.0.0 našeho nového rekurzivního DNS serveru Knot Resolver. A něco vám o něm za chvíličku řeknu. Pak si řekneme něco o nových eliptických křivkách v DNSeku. Pak je taková novinka, i DNS má svoje sušenky už teďka. A další věc je minimizace dotazů a poslední je DNS over TLS na zvýšení soukromí v DNS. Takže Knot Resolver 1.0, úplně čerstvá novinka, jak říkám dneska v 10, když jsem sem přišel, tak jsem udělal tak, abych to tady měl jako na tuhle prezentaci. Je to náš rekurzivní DNS server, zase je to svobodný software pod GPL 3.0. Vývoj je mimo jiné, kromě CZNICu, samozřejmě podpořen firmou Comcast, což je, pokud znáte firmu Comcast, největší ISP v USA. A oni jej budou nasazovat, Knot Resolver budou nasazovat v průběhu letošního léta. Chtěli by mít na konci srpna mít nějakou malou produkční verzi už toho našeho Resolveru. Což je, přiznám se, velmi mě to těší, protože si myslím, že to je docela velký úspěch. Ten Knot Resolver má plně skriptovatelné jádro, které je docela malinké a ten zbytek se dá rozšiřovat pomocí modulu buď v C, v Lua nebo v Go a podporuje všechny moderní DNS standardy, které byste od něj čekali, včetně automatické zprávy kořenů důvěry, což je takové to RFC 5011, což je zvláště teď důležité, protože pokud se to zaznamenali, jak se bude v blízké době měnit kořenový klíč. A tady tímhle metodou toho RFC 5011 a podporuje negativní kořeny důvěry. To je taková ta věc, když, já nevím, HBO špatně podepsalo svoje domény a všichni zákazníci Comcastu, který už dnes se provozuje, tak si stěžovali, že to Comcast pokazil, tak místo toho, abyste vyřizovali stovky tisíc jako dotazů na infolinku, tak prostě jenom pro tuhle doménu na chviličku vypnete DNSSEC. Dále podporuje to QNAME minimization, o tom se budeme ještě bavit a připravujeme i ty další dva standardy, o kterých dneska budu mluvit. Nové eliptické křivky v DNS. Existuje stránka, opět Daniel J. Bernstein je tady zmíněn, protože ač je to člověk někdy nesnesitelný, tak řekl bych, že kryptu rozumí. Tak je to stránka, kterou udělal společně s Tanjou Lange, teď se nespomenu, která německá univerzita, kde působí. A popisuje tam, které křivky on považuje za bezpečné a ty pravidla jsou podle mě jako velmi rozumná, protože je tady rozdíl mezi bezpečnostní samotných těch kryptografie eliptických křivek a toho problému, jak najít ten soukromý klíč z toho veřejného, který máte. To jsou dvě různé úlohy. Protože vy můžete mít pořádku tu matematiku zatím, to je to, jak těžké je najít ten soukromý klíč z toho veřejného, ale ta implementace může poskytovat špatné výsledky pro některé výjimečné body, které jsou na té křivce, může vyzrazovat tajná data, pokud ten vstup není od na křivce, může tam být různé útoky na časování, to znamená podle toho, kterou větví jakoby toho kódu se vydá, když tomu dáte nějaký vstup, tak podle že ten kód se vydává, má nějaké jako větvení, tak můžete, když je ta implementace špatná, tak z toho můžete jako dohadovat nějaké věci a může to dojít k vyzrazení těch soukromých dat. Stejně tak se dají dělat útoky na časování cache jako na procesoru, to je datové, podle toho, jako kolik dat tam nahrne. A ta implementace by měla být odolná proti všem těmhle jako útokům. Těch útoků je samozřejmě víc na to krypto, ale tohle jsou takové jako základní, řekněme. A ty kritéria těch safecurs jsou navržena tak, aby jako nejenom zajišťovala bezpečnost toho problému hledání toho soukromého klíče, ale celé té kryptografie těch eliptických křivek. Další věc, kterou jakoby navrhli tady v rámci tohohle mechanismu, je místo ECDSA, což tu zkrátku asi znáte, je EDDSA, což je nějaké nové schéma digitálního podpisu.
Pokud vám to připadá jako mambo jumbo, protože to trochu mambo jumbo je, tak mi to taky tak připadá. Ale je to nějaká spousta matematiky, když se podíváte na tady ty odkazy, respektive si najdete tady tyhle věci, tak se k tomu dá dohledat ta matematika. A je to varianta Schnorrova podpisu, tam vypršel patent v roce 2008 naštěstí a používá to twisted Edwards křivky. A má to, co je důležité, je, že to má tyhle vlastnosti. Má to vysoký výkon na všech architekturách a platformách, nevyžaduje to použití generátoru náhodných čísel pro každý podpis, to byly taky nějaké zranitelnosti, kterých se dalo zneužít právě, že když potřebujete podepisovat hodně věcí, tak se dá vyčerpat docela rychle ten generátor těch náhodných a pseudonáhodných čísel. Takže je lepší to tam nemít, nevyžadovat. Je ten algoritmus odolný proti těm útokům přes ty boční kanály, jako je to časování. Má malé veřejné klíče. V případě těch dvou křivek, o kterých budu mluvit, je to 32 nebo 57 bajtů a podpisů. Zase jsou to ty dvě křivky, o kterých budu mluvit na dalším slajdu. Je to 64 nebo 114 bajtů, což jsou jako malinké, když to srovnáte s RSA, kde ty klíče můžou mít až 4 kila. A ty vzorce na výpočet jsou silně unifikované, což jako znamená, že pro každý bod na té křivce, nebo pro každý vstup, tak to platí bez výjimek. To znamená, nejsou tam ty výjimky, které by zase mohly něco vyzrazovat do té křivce. Další věc je, že jsou odolné proti kolizím. No, zase to znamená, že ta kolize, ta použité hešovací funkce, nemá vliv na, toho, na tu bezpečnost toho podpisu. Pokud se o tom chcete dozvědět víc, tak dole je odkaz na datum detektoru. Je to Internet Research Task Force a Crypto Forum Research Group, jsou ty dvě zkratky, co jsou mezi tím draft a EDDSA. Tenhle draft ještě není jako hotový, ale už se na něm pracuje. A je tam to poměrně docela dost vysvětlené, tyhle věci. Vzniklo v tom Internet Research Task Force, právě vzniklo RFC 7748, které popisuje ty bezpečné křivky. Ono jich je víc, ale IETF, respektive IRTF, vybralo tyhle dvě. Ta první je 25519, což je Bernsteinova křivka, která má přibližně cíl na 128 bitovou bezpečnost. A druhá je křivka, která se říká taky Goldilocks. Nebo křivka 448 a tu vymyslel v roce 2014 Mike Hamburg a ta je silnější a asi kromě jako nějakých aplikací, kde je potřeba dlouhodobá bezpečnost, což třeba DNSSEC není, tak je příliš silná. Jo. Tam má 224 bitů. SafeCrypt v DNSSECu jsou tady několik draftů, které, respektive ohledně křivek a ohledně algoritmus v DNSSECu. Ta první je v pracovní skupině Curdle, kde jsem, mimochodem tady jsem na tom všem spoluautor, proto o tom jako můžu mluvit, tak ta první je, že přidáváme tyhle dva algoritmy do DNSSECu, jak ten ED 25519 i ED 448. A aktuálně se to trošku zaseklo na tom, co se signature kontextem je, jako to, což je taková věc, která se objevila v poslední době a v tom ED 448 už je definovaná, ale bohužel z důvodu zpětné kompatibility v tom ED 25519 není. A signature kontext je, když to úplně zjednoduším, tak je to nějaký prefix toho, těch dat, které vstupují dovnitř do toho algoritmu, ukončený nulou. A cílem je, aby se ten podpis nedal použít v jiném kontextu, proto ten kontext. Takže pro třeba DNSSEC tam bude napsáno něco jako DNS security a nula. A tenhle řetězec se připojí přes veškeré data, které do toho vstupují. U DNSSECu, jako řekněme, nevím, jestli to úplně jako přinese tu výhodu, protože tam ty data podepisovaná jsou často krátká, ale je dobré se toho, když už to jako vzniklo tady tohle, tak se toho držet. Zase v TLS 1.3 je tam definovaný nějaký řetězec, něco jako opravdu jenom TLS mezera 1.3 lomeno 0 a tyhle kontexty jsou tam proto, aby vlastně, když ukradete tenhle podpis, aby se nedal, jako řekněme, vy donutíte HTTP server, aby vám vygeneroval podpis něčeho. Ty to hodně zjednodušuju a třeba jako myslím, že tohle zrovna nejde, ale jenom pro příklad.
Tak donutíte HTTP server, aby vám podepsal nějaká konkrétní data a to pak vezmete a vložíte to do DNSSeku a budete tvrdit, že to je jako správný podpis. A tomu právě předchází ty signature kontexty. Teďka ten grafič, druhá věc je, že je zaseklý na tom, že se čeká na ten EDDSA draft, až bude hotový, protože to musí, má to nějakou hierarchii a vlastně veškeré to krypto je definované v tom dokumentu pod tím. Takže v zásadě tohle je jako strašně jednoduchý draft, který říká, jako tady je definované ED 25519, ED 448 a použijeme to v DNSSeku. Ten druhý draft, ten draft Wouter-Suri DNSOP algoritm update, tak je v pracovní skupině DNSOP a je to takový jako návod pro implementátory, které algoritmy jako ještě používat, které už by se neměly vůbec používat, které jsou na ústupu a které jsou jako modernější a jsou budoucnost. A v zásadě říkáme, se doporučuji si to přečíst pro konkrétní jako věci, v zásadě říkáme, že DSA klasické a algoritmy založené na SH1 by měly už jít, že už je jejich čas a že eliptické křivky jsou budoucnost. I z toho důvodu, že my se tady bavíme o různých DDoS útocích pomocí DNS, kde se generují velké odpovědi a ty eliptické křivky mají jednu výhodu pro DNS, že jsou ty odpovědi mnohem, mnohem menší. Poslední draft je jen takový informativní draft, který děláme společně s Danem Jorkem z Internet Society a ještě dalšíma lidma, a kde se jenom jako bavíme, je to takový popis toho, co všechno jako patří do toho problem space, do toho prostoru, jako jak zavést nový jako DNSSekový algoritmus. Protože to není jenom jako zavést to do standardu, je to o tom, jak DNS operátoři to musí podporovat, musí to podporovat DNS hostingy a všechny tyhle lidi, provozovatelé rekurzivních DNS serverů a všechny tyhle body musí to začít podporovat, aby bylo možné nasadit ten nový algoritmus. Dneska jsme už v bodě, kdy je možné použít ty křivky definované NISTem, ECDSA a trvalo to asi 10 let a vlastně probíhá teďka diskuze v DNS komunitě, jak tenhle proces zrychlit, aby to netrvalo 10 let, ale třeba jenom 5. Tak to je k těm křivkám. DNS cookies, DNS sušenky, tak jaký je problém, který to řeší? V zásadě pořád se bavíme posledních jako mnoho let o tom, že neexistuje v podstatě filtrování odchozího provozu a kdokoliv může spoofovat zdrojovou adresu v IP paketech, což je obzvláště problém u protokolů založených na UDP, které jako vygenerují, řekněme, větší odpověď, než byl ten dotaz. Nejedná se jenom o DNS, v poslední době byly zaznamenané útoky přes NTP a podobné protokoly. Dá se na to zneužít i CMP a tak. Ten problém by bylo potřeba vyřešit, ale jako jsem trošku skeptický v tom, že se to opravdu povede. A vlastně jsou dvě aplikace tady tohodle. Jeden je takový ten klasický DDoS, že jenom prostě hrubou sílou ucpeme někomu trubky, dokud jako tam nezbyde žádné místo pro normální provoz. A druhá věc je, že tím zahltíme nějaký cílový DDoS server, znamená spoofujeme, ta zdrojová adresa je adresa toho cíle. A ten DNS server ty příchozí pakety zpracovává, protože on dokud se do něj nepodívá, tak neví, jestli je to dotaz nebo odpověď, takže se do něj minimálně musí podívat aspoň na ten bit, který říká, je to query, je to response a vyčerpá se jako jeho zdroje. Má řešení přejít na TCP, ale TCP je takové trošku heavyweight, protože vyžaduje handshake a tyhle věci. Takže takové dietní řešení, jako takové dietní sušenky, jsou, že se zavadí nová EDNS opšna, EDNS 0 opšna 10, kde se do toho dotazu přidává klientská sušenka, která je unikátní pro každý DNS server a měla by se jednou za čas jako obnovit. A server má svoje sušenky, které jsou 8 až 32 bytů dlouhé. A ty DNS cookies poskytují nějakou takovou jako nemoc silnou, ale dostatečnou záruku, že ten klient není falešný, co se ptá. Že, jak to konkrétně vypadá, ten recept na ty DNS cookies? Tak pokud ten klient nepošle žádnou sušenku, tak se ten DNS server chová jako dříve. To znamená, aplikuje všechny ty response rate limitingy a tyhle věci. Pokud pošle jenom klientskou sušenku nebo špatnou serverovou sušenku, což jsou v podstatě dva případy, protože ona může vypršet její platnost, tak ten DNS server buď odpoví normálně a připojí novou serverovou sušenku. To znamená, třeba není pod útokem.
Druhá varianta je, že pomocí TC flagu přesměruje toho klienta na TCP, kde může dojít k tomu připojení té sušinky, protože ví, že se baví s tím správným klientem, anebo prostě jenom odmítne odpovědět. To znamená, jsem pod útokem, tak to, co nemá sušinky, tak prostě jako zahodím s nějakou pravděpodobností. Poslední varianta je, že ten DNS klient pošle správnou klientskou i správnou serverovou sušenku a ten DNS server odpoví vždycky. To znamená, je to nějaké nonce, které se připojuje do těch zpráv, aby ten server věděl, že se baví s tím, s kým se doopravdy chce bavit. Co se týče ještě implementace, tak máme teďka rozdělenou implementaci jak v Knot DNS, tak v Knot Resolveru. Bude to snad během letoška dodělané a připravené k nasazení, protože to opravdu pomůže těm serverům, které jsou pod útokem. Další věc, která se týká těch zbylých věcí, vznikla pár let zpátky, vznikla pracovní skupina DPrive, což je DNS Private Exchange při IETF. A vznikla vlastně na základě toho, že RFC 7258, o kterém jsem mluvil taky pár let zpátky, že vlastně v to všudy přítomné sledování ze strany těch bezpečnostních služeb a jiných složek, jak se tomu říká dneska tří písmena agentury, takže je to útok. A je to útok na internet, je to útok na ty protokoly a musíme se s tím z hlediska návrhu protokolů vypořádávat. A ta pracovní skupina DPrive vytváří mechanismy, jak přidat do DNS transakcí nějaké soukromí, které tam dneska není, protože všechno běhá vlastně v plaintextu. A vzniklo několik draftů. Jednak je to ten query name minimization, další draft je DNS over TLS a poslední je eDNS 0 padding, ke kterému krátce, i když vlastně jakoby schováte, zašifrujete to, co chodí po drátě, to má pořád nějakou délku a když víte, jako servik, které se mezi sebou baví, víte nějakou délku těch řetězců, tak pořád to, jako ty metadata, to jsem teďka popsal, vyzrazují docela dost věcí. Takže eDNS padding je čistě jenom o tom, že tam vložíte nějaké náhodné řetězce do toho DNS paketu, aby se z těch metadat nedalo toho vyčíst tolik. Takže minimizace toho query name. Jednoduchý popis toho algoritmu. Dneska, když se zeptáte na www.nic.cz, tak ten rekurzivní server, kterého se zeptáte, když ty data nemá v cache, tak jde na kořenové servery a zeptá se, hele, víš Ačkou nebo kód A adresu pro www.nic.cz? A takhle postupuje až dolů a vždycky se ptá na celé to query name. A ta minimizace toho qname v podstatě znamená to, že vy se zeptáte na tu minimální možnou jako informaci, kterou potřebujete získat. Tady mám asi chybu, tam se ptá, vlastně v tom prvním kroku já se musím zeptat na name servery toho, těch kořenových serverů se musím zeptat na name servery CZky. A dostanu name servery pro CZku a takhle postupuju vždycky v tom minimálním kroku, to znamená serveru CZNiku se zeptám, kde je nic.cz a teprve až potom dostanu tu odpověď. Takže iteruju vlastně v těch jako malých krocích po těch labelech jednotlivých v tom qname, abych nevyzradil víc, než opravdu musím. Má to takový jako trošku problém, že se to úplně přesně jako nedoléhá na ten reálný DNS svět, takže jsou tam nějaké takové jako workaroundy, které to trošku jako snižou. Například pokud v mezikroku dostanu cokoliv jiného než no error, tak to zkusím znovu s celým jménem, protože jsou vlastně empty non-terminal se jmenují ty jména, znamená, že jsou jako prázdná, protože nevrací odpověď, ale nejsou finální v tom řetězci. To znamená, mám, a často to dělají CDNky a tohle je konkrétně příklad Akamai, které už slíbilo prostě mnoho let zpátky, že to opraví, furt se nic neděje, že máte třeba, já nevím, www.nic.cz.edgedns.com nebo co tam jako připojujou. A když se zeptáte někam špatně jako doprostřed, tak se vám vrátí chyba místo toho, aby vám vrátilo, že to je hlouběji. A snad to jako časem opraví, aby se tady tohle jako dalo vypnout. Říkám, momentálně největší problém je to Akamai. Další věc je, že pokud v mezikroku dostanete odpověď, nějakou jako jinou odpověď, než jsou ten referál na to nese, tak přidáme další label a zeptáme se znovu, aby to pokračovalo. A poslední věc, která se dá udělat, která pokud třeba víte, jak vypadá resolving IPv6 adres zpětný, tak kdyby postupoval po těch opravdu písmenkách, tak
to zabere docela dost a vygeneruje to strašně moc iterací. Tím, takže se buď dá omezit počet iterací a potom se přepne do toho plného módu zpátky, a, nebo se třeba v případě IPv6 dá jako skákat po větších jako kusech a tak, takovéhle jako optimalizace. Implementace, v Knot Resolveru to máme jako standardní chování a Unbound od verze 1.5.7 to už implementuje taky a má to standardně vypnuto. Takže pokud to chcete vyzkoušet, můžete tyhle dva resolvery použít. DNS over TLS, nový standard, který běží na dedikovaném portu 853. Je to kvůli různým takovým taky firewallům, co si myslí, že rozumí provozu na portu 53. Provozu na portu 53 občas nerozumím ani já, to si myslím, že tomu rozumím docela dost. A proto se to přeplo na nový port, který, řekněme, bude buď blokovaný úplně, anebo do toho nebude nic vstupovat. A zatím je to určeno jen pro komunikaci toho stub resolveru, který máte ve svém počítači a plného resolveru. Nějakým způsobem se naváže TLS session, řekněte klasickým způsobem se právě na tomhle portu naváže TLS session a volitelně se může autentizovat. Buď se to dělá pomocí subject public key information pinning, to znamená dáte tam nějaký fingerprint toho klíče, co očekáváte a pokud se to jako nezhoduje, tak víte, že jste pod útokem, a nebo je to opportunistic šifrování, podobně jako v SMTP, prostě pokud tam narazíte a funguje to, tak to použijete, což vás neochrání proti tomu, když na vás bude někdo po cestě útočit, ale pokud vás bude někdo pasivně odposlouchávat, tak to pomůže. Zase implementace v Resolveru máme na ITF Hackathonu teďka minulém, tak se udělala taková jednoduchá implementace, kterou budeme začleňovat teďka po verzi 1.0.0. Implementace je taky v Unboundu a v knihovně GetDNS. Tak, myslím, že jsem to stihl akorát na čas. Takže pokud máte nějaké dotazy, netrapte mě moc skriptem, protože jsem spíš takový jako kryptodráteník, než bych tomu doopravdy rozuměl, ale ten dráteník, jak chodí a opravuje ty hrnce, tak to já dělám s internetovými protokoly. Tak někdo dotaz na dráteníka máte? Ondra Celetka? Já nechci si takhle rezervovat automaticky slovo po každý přednášce, ale mě by vážně zajímalo, když jsi říkal, že vlastně, nebo respektive Bernstein napsal, že ty křivky od toho NISTu, ty ECDSA, P256 a podobně, že jsou nějakým způsobem unsafe. Co to může znamenat jako z hlediska nějaké zranitelnosti? Znamená to, že se za pár dní objeví exploit, který je celé zruší, nebo to je takové jako čistě teoretická zranitelnost? Je to teda bohužel zrovna ten kryptodotaz. Tak jak tomu rozumím já, tak je to čistě jako teoretické. A ještě jako jak tomu rozumím já v DNSSEC, tak DNSSEC je jako méně náchylný vůči těmhle útokům, protože podepisuje velmi krátká data, takže většina těch útoků, které nepůsobí hrubou silou nebo to snižujou, tak fungují tak, že tam jako něco tam jako dolepíte nakonec. Tím, že DNSSEC prostě podepisuje krátká data, tak se to jako moc jako neděje, jo? Takže i ty útoky, co jsou, já nevím, na RSA, tak jsou jako víc teoretické v případě DNSSECu, protože podepisovaná data, která očekáváte, tak se do nich nedá nic moc jako dolepovat, aby se to dalo jako falšovat. Jako nedomnívám se, že se objeví jako rychle nějaké útoky, ale ta teoretická tady jako možnost tady je, no. Takže spíš je to o tom, jako dívat se do budoucna, kam jít, a než teďka jako v panice začít běhat do kolečka a říkat, že NIST křivky jsou jako špatné, takže bychom je neměli nikde použít. Myslím si, že i tak jako pokud na ně přejdeme, jakože ten nějaký plán jako je, tak to pomůže DNS celkově, protože se dost zmenší ty podpisy, no. Ale v případě třeba kořenové zóny, tak ten design tým, kterou jsem byl součástí, který navrhoval tu změnu toho klíče, tak jsme se jako dohodli právě, že i tohle jako hrálo faktor v tom, že se zůstává u RSA, nebude se měnit algoritmus a spíš se pak přejde rovnou na to ED2519, až to bude mít nějaký deployment, jako, že to bude možné. Což tak odhaduju jako optimisticky 5 let, ale spíš těch 10. No. Tak, Stanislav Petr. To jste se mohli chlapi zeptat, jako.
Tak, Stanislav Petr, ještě mám k tomu jeden takový dotaz, poznámku. Je to konkrétně k těm DNS cookies. Je to zajímavý, ale já se tam bojím jedné věci, a to DNS server, když budu mít autoritativní server, který podporuje DNS cookies a bude pod útokem, tak samozřejmě útočník nebude předstírat, že je resolver, který DNS cookies podporuje, a bude mi posílat dotazy bez DNS cookie. A já se k němu budu muset samozřejmě jako autoritativní server pod útokem chovat jako k normálnímu resolveru, který DNS cookies neumí. To znamená, že řekněme, DNS cookies by mě v tuto chvíli poměrně hodně pomohly, když bych byl schopný říct, že dotazy bez DNS cookies nebudu vůbec vyřizovat. No, teď jo, to tady je. Prostě vrátíš prázdný dotaz, ve kterém nastavíš TC flag a přesměruješ tyhle všechny útoky na TCP. To dělám už teď. Jo. Já vím, jako ale... DNS cookies by byly zajímavý, když bych prostě mohl říct, že pod útokem dotazy bez DNS cookie v zase úplně ignoruju, jo, a jenom si musí ten klient vyžádat cookie. No to nemůžeš, protože ve chvíli, kdy budeš tyhle dotazy ignorovat, tak jsi zase zranitelný na to, že ti do toho někdo bude spoofovat ty odpovědi zpátky. To znamená, by bylo strašně jednoduché z toho, jako vlastně od někud jiná spoofovat to, co chceš, jako na co chceš útočit. Takže já zaspoofuju se zdrojovou adresou toho cíle, ty to začneš zahazovat, ale já zároveň začnu spoofovat se dotazy, které jdou na ten cíl, a mám to strašně velké okno, do kterého se trefuju. Jasně. Jestli jako mě rozumíš. Jo, jako... Takže vlastně to, co musíš udělat, je, že přesměruješ všechny, budeš vracet prázdné dotazy s TC flagem a přes to TCP těm legitimním nadspíš ty sušenky a oni už potom budou komunikovat se sušenkou. Pardon, já do toho jenom tady vstoupím. Kdo chcete Ondřeje Surého, máte ho k dispozici. Kdo chcete sušenky venku v sále, tak ty máte taky k dispozici. Takže prosím, udělíme si přestávku v 11.35 tady. Děkuju. A kdo chcete Knod Resolver, tak se ho můžete už nainstalovat. Přestávce.